se Ondrej Jajcaj a sledujete můj pokus o divadelní představení. Samozřejmě bych si přál, aby se mi podařilo dělat dobré a zajímavé představení, ne takzvaně bulvárně šokující neklidným tématem. Posuňte sami. Je pozdní hodina noční měsíce listopadu roku 1993. Moje náramkové hodinky s osvěskujícími ručičkami ukazují půl hodiny po půlnoci. Nacházím se v obrovském areále, vídeňského centrálního hřbitova. A samozřejmě jsem tu ilegálně. Před třemi hodinami jsem přelezl vysokou zeď, která odděluje svět živých od světa mrtvých. Proč je důležité vidět, kolik bylo člověku, když zemřel? Je to jednoduché. Bylo by přece nelogické hledat zubní protetiku u někoho 15-letého. Stejně tak by bylo pochybné hledat opravený chrup u 99-letého, tak staří lidé většinou nemají zubní jeden. A za druhé, zajímám se jenom o hrobky staré a opuštěné. Takové, které nejen známky toho, že by se nikdo o ně staral. Ještě než jsem se pustil dovnitř, nechal jsem hrobku vytrat. Stoupala s ní zatopina. Potom jsem si nasedl respirátor a pustil se na hrobku. Zasínám svítilnu! Všechno je v pořádku. Otvoru nad sebou nevidím žádnou nežádoucí hlavu. Ani neslyším zvoničkový poplach. Ještě předtím, než jsem celou akci zahájil, rozmístil jsem okruhu 20 metrů malé zvoničky. Visí na rybářském vlasci a rozezvučnili by se, kdyby o ně někdo zavadil. A vy? Milí diváci, nyní můžete spatřit Baruchovu masivní zubní protetiku z 22 karátového zlata. Zde. Roky pomalu šly. Ale otázka, kdo jsme? A co je to život? Mě neopouštěl. Když mi máma přečítala z knížek a v ději se objevila zmínka o smrti, zastavil jsem jí a poprosil, aby se k místu, kde zmínka o smrti vrátila. Součástí mé sbírky, které se cítí být pouze správcem, jsou i protetické výplně pocházející z židovské části centrálního vídeňského hřbitova. Toto místo mi poskytlo hluboké vědecké, meditační i estetické zážitky. Mám to tu opravdu rád. Z filozofického hlediska by bylo zajímavé prodiskutovat s židovskými mysliteli otázku takzvané nedotknutelnosti hrobu. Tělo se za určitý čas promění v humus.
z humusu vzejde rostlinka. Co když Pulmonaria officinalis zešla z rozpadlého těla, které patřilo nějakému rabínovi? Připravit si léčivý čaj z této bylinky je jako vypít rabína. A co když si například ježek pochutná, prosím, na místní Primula veris. Označil nějací fanatičtí demagogové za vykradače hrobu? Až toto představení vidí nějaký ambiciózní psychiatr, odchovaný a vychrlený alopatickou univerzitou, označí mě jednoznačnou diagnózou. Nekrocmok. Jako podivu, rád se setkávám s lidmi, který považuji za jediné reálné to, co lze zvážit, ohmatat či jinak vědecky dokázat. Tyto lidé mě rozesmívají. A i z dlouhodobého hlediska spatřuji stupeň jejich sebezakletí v ideologii. Setkání s takovýmito lidmi mám rozhodně raději, než setkání s takzvaně slepě věřícími ovcemi, kteří memorují něco, co jim vštípil jejich duchovní vůdce. Přespím v lese a druhého dne v pravé poledne překročit ilegální hranici do Rakouska. V obchodě s hračkami jsem si koupil dva dětské nafukovací plovoucí kruhy a asi metr vysokého, poměrně robustního nafukovacího plevu. Potom jsem se nenápadně od vesničky Schlossenhof připlížil do Dunaje, kde jsem nafoukl dětské nafukovací kruhy a přivázal je k kolu. Kolo a delfína jsem svázal se 4-metrovým provazem. Vstupuji do Dunajských vod. Naše tělo opustit. Stejně tak bude muset opustit tůli tak, kdo vykolikoval jeho pozemek. Tak opustíme zlaté zuby, které pocházejí ze zlatých dolů, které se nacházejí v útrobách zeměkoule, rotující vesmírem. Domnívám se, že jsem udělal kus průkopnické práce. Ale jaký bude můj konec? Bude žalostný? Ubíjí mě zapravdu, protože se jim nehodí? A bude nadále mumlat tisíce mnichů svoje modlitby k Ježíšovi, kterého také ubili, protože jim ukazoval pravdu? Zdravím, Ondřej. Tomáš. Ahoj, Ondřej. Ahoj, Tomáš. Prosím vás, já jsem tady pomůžu. Buďte tak, já teď vlezu. Široká je brána, která vede do pekel. Úzká vede ke spasení. Milí diváci, dovolte, abych vás pozval do posledního dějství tohoto představení. Prosím, vstupte touto úzkou bránou za mnou do tohoto dějství. Prosím, pojďme.